Čusek ze Šuvlíka, dneska už Šuvlíko ze stěhováníčka Smaky. Čusík. Dneska tu máme další pokračování, protože bylo vidět, že chcete prostě další díl. Takže proto dneska tady máme další videjko a dneska rovnou tu začneme na tom, že budeme dneska stěhovat přes bazén. A jo. To bude zajímavý. Já nicméně, jsem si nevšimla. Já už úplně vidím, že ten bazén, přes ten bazén to bude muset nějak házet. To bude jako ryb trošku, jo, protože já tam vidím třeba nějaký dveře, jo, tady teďko vidíte tam ty dveře, tak přesně tam budeme chodit a někdo budeme házet. No, bude to zajímavý. Jo. Určitě, pokud chcete další stěhování, tak nezapomeňte hodit like. A když tady bude lidi 800 lajků, tak na 100% hodíme další videjko. No, teď ho to můžeme předsvakat a jdem se do toho pořádně vrhnout. Co jsem na té blbý straně? No, já tady právě budu čekat a ty mi to házej. Aha, ty jsi to zničila, Maki, super. Ne, dobrý. Počkej, já mám zase zjistit, jak se to, to. Házej. Počkej. Hlavně mi to nesmí zničit. Počkej, já mám jaký to... Tak musíš to chytnout. Ok, tak pojď. Chytej. Jo. Dobrý. Dobrý, první věc, další, házej. Počkej, chytej. Dobrý. Já chtěl bych říkat, jo. Docela jako husí, jako že jsme to takhle vymysleli, chytej. Jo. Dobrý. Dobrý. To jsou ty křehký věci, prostě chápeme no, se, no. Možná jsem ráda, že jsem na této straně, chytej. Tak, dobrý, jdeme dál. Je to tam. A to já nevím, co je, to už asi nemusím chytat, ne? Nevím, chytni to radši taky. Radši, dobře. Yeah. Aha, Maki už to tam rozbíjel. Jinak viděli jsme, že docela hodně lidí tam psalo. Počkej, musím... ty můžeš ale ke mně. Já jdu k tobě, no. To já totiž nepřehodím. Ale já tam dávám taky nějaký věci. Vím, že hodně lidí nám psalo, že prej by nechtělo být v tom baráku, ze kterého jsme se stěhovali my dva Smaky, jo. Jo, my taky ne. Já se nedivím, jako ne, jako z legrace, že jo, protože... Když tady potom lidi vidíte, jako jak jsme stěhovali, tak jako nedivím se, no. To nejde opět. Já ti jdu pomoct. Ne, dobrý, v pohodě, něco zvládnu. Pro dva, ne? Jo, je, ale tohle zvládnu no, jist sama. Pojď. Tak ne, no. Ty to rychlejší. Překážíš. Tak si to vem. Ne, já to zvládnu. dobře, tak asi ne. Musíš to otočit, Maki. Ale mně to nejde, musíš to vzít ty. Tak? Tak hop. To vem. Tak a pojď teď. Ale teď bys to sem vytáhl, teď ne, to já se zase nevotočím, vem to. No, vem. Ne, musí, fakt tam musí jít jenom běž. Jeden. Dobře, no, tak já to teda takhle. Dobře se Smaky teďko tady jako vošplouchla. Oká. To bych rádi nečekal, že se takhle Maki tady bude teďko šplouchat ve vodě, no. Já taky ne. Dobrý. Hele, možná tohleto vezmeme přes ten bazén. Počkejte, ještě to odhodíme. No jasný. No tak jdem. Pojď, tudy. Tak, běž k tomu. A drám a hop. Ne, tak ne, no pardon. Dobrý. A hop. Hop. Ty dobrý. Jen tak, tak ti teda povím teda. No, tak tam to... házej všechny věci, nemusíš tam chodit. S těma čkytma okay, taky no, tak vytáhnu. V tom případě já tam takhle budu hát. Dobře, spadnul, tak. Co? Jo, možná i to křeslo, pojď. No já jsem chtěla vyjít ven a už mi můžeš pomoct, protože to je taky pro dva. Já jdu na druhou stranu už. Ale já potřebuji na téhle straně. Ty potřebuješ to, aby to hodit jako společně, jo? No ano, tohle je taky těžký. Já... Počkej, já tam musím teda, no... Jde tam, tak už skáču, už jdu! Už metu! Já si počkám, v pohodě. Jo, dobrý. A, už jsem tady, ha. Máš štěstí. Ale buďme rádi, že tady tentokrát není žádná želva nebo něco takovýho, jo. Oh, jo, jsi tady ty, to víš, vyjde na hele. Co? Nebo to, sakra, to spadlo. Házej to tam. Počkej. Teď nechci, já to nechci takhle hodit. Musím říct tak. Ale dobrý, dal jsem to tam. A ty jsi fakt hrozný nemehlo. Nevadí. Ale pojď, možná s tou televizí mi pomoc. Tak jo. Potřebuji hodit. Blbě to držíš. Počkej. Já to chytnu, ale... Ne! Ježišmarja. Ne. Dobrý, mám to. Nemáš. Teď mám to. Tak počkej, já blíž. Ne! Už je zničená, nevadí. Hluchej. Říkám, že já se ještě pošoupnu.
už, tak, 3, 2, 1, hop. Ona by se stejně rozbila. No právě, chudák televize trošku, no. A teďko na to hodíme ještě to křeslo. Já čekám, kdy to Ty kráso, dobrý, máme padne. Štěstí. Dobrý, ještě postel. Ok, tak to musíme ale na stranu jít. Ještě tady nějaká krabice. Táhnu. Tak tahej. No moc to neodtáhnu. Tak já vezmu ještě tohle. Dobře. Jako, já se snažím, aspoň, jo. Jo, teď se... Jak to tam hází... Ty máš štěstí. Dobrý. Pojď. A teďka to musíme dát na tu stranu, co tam jakože je úplně volno. Dobrý, tak, dobře. Sem. Jo, přesně, pecka. Tak a hop. Tyjo, jen tak. Pojď, maky, jdem to radši odtahat, jo. Už to je všechno? Ne, ještě lední, tyjo, ještě tamhle nějaká mikrovlnka. Jo, nějaký ještě věci, no. Hele, pojď, nejmám, aha, no, tak už máme lidi bronz, jo. To nevadí. Hele, my to myslím si, že spíš děláme v takovém tom stylu, že to aspoň uděláme. Jo. Pojď, maky, ten gauč. Počkej. Hodíme ho tam na druhou stranu, jo. Já jsem ho chtěla hodit, ale... Já taky jsem ho chtěl hodit. Nech ho tam. Já tam potřebuji otáhnout trošku, dobře, tak nic. Tak, televize. Kolik ještě věcí, ještě pár věcí to je. Ještě moc. Počkej, tu televizi tam dávat nemáme? Máky, pomoc bys televizi. Ještě kousek. Oni tam nechtěj, protože je zničená. Aha, no. Jako já se jim nedivím, jako kdo by chtěl sakra si jako stěhovat jako poničenou televizi. A když jsme tam měli to poničený věci. Dobrý, na. Je to tam. Pojď, běž si pro další věci. Ježišmarja, tak si to tam otáhni. Je hodně vtipný to, že jak Maky spíš ty věci spíš chce flákat, než jako že by to tam chtěla dávat. A teď je to rychlejší a úspornější. Maky, problém, já to tam nedám. Do prčic. S tím tak si musíš poradit. Pomoct. Musíš si poradit. Ne, to musíš pomoct, jako já to nevyzvednu tam. To je jenom pro dva. Dobře, tak já jdu vzít tady tohle. Ve mikrovlnku, no. S tou šňůrou mě vždycky bude... Hop. Dobrý. Další věc. Ta mikrovlnka je vždycky s tou šňůrou, jakoby. Jo, já bych jako tam rád dal třeba tu postel, no. Já myslím, že mi pomůžeš, tak ne, no. Tam je? Tak. Tak a teďko tohle. Pojď to křeslo. Já bych posunula tohle křeslo. No. Ježišmarja. Ne tu postel, to postel, křeslo. Víc ještě, běž tam, běž. Dobrý, a možná asi stačí. Gauč, vytáhnem. Tak. Aha, počkej, my to máme omezený čas, Maky, ale. Tak to jsme přijetí. Pojď to křeslo už, ale. Má to vždy to tam odneseš, dobrý, ještě potřebujeme jednu věc. No tak jí přines. No já nevím kde je. Možná to ustovač. Ne. Jo, je to dole, tady, jo, už to vidím. Pojď, hoď mi to. Počkej, to je tohle. Aha, bylo to těžký, ty to nevezmeš. A fakt to je tohle? Jo, je to ono. Pohodě, já to tam odnesu. Ježišmarja, nešáhej mi na to! Je to rychlejší. No to sice jo, ale čekám, kdy se zaseknem. Honem. Máme to, ale není to tam. Já jdu z druhé strany, počkej a hodíme to tam. Hoď to tam. Tak, no! Jsi se na to narazil na auto, ale to vůbec nevadí. Dobře. Naším cílem bylo to dostat hlavně tam ty věci. Jo, jako sorry za to, že prostě tam nějak... Můžeš mi říct, proč jdu vedle tebe? Jo. Proč jdu v autě? Minule jsem běžel já zase s tebou, takhle. Blbost. A jako problémem trošičku naší hry je to, že jsme zatím nezískali žádnou zlatou medaili, ale nevadí, no, jako co se dá dělat? To nikomu nevadí. Jo, přesně. máme novýho člena, Ramona. A za něj potom taky teda tím pádem můžeme hrát a můžeme teda zajet tady nahoru, což je Jerryho apartmán. Jo, dvoupatrový. Mm-hmm. 15, ne, to je jedno patro, jo? Byly tam schody, takže to máš jako vyvýšený patro, to tam zkušený patro. No a 15 věcí máme vzít. Takže to není zase tohle, když mi přijde. No. Dobrý, tak jo, jdeme na to. 3 minuty na to, aby jsme teda dali zlatou, jo, aby my ani tam nevlezem.
Jo, počkej, bylo to takhle udělaný, že musíš nejdřív nahoru. Ale počkej, tak bychom mohli vyhazovat nějaký věci okrem, pojď. No, některé věci, ale tady jsou i ty křehké věci. Jo, ty věci. Křehký, vidíš. Tak klidně ty křehký tady nech a serem na to jdem nejdřív ty velký. Já už to jedu. Dobře, tak já ti vezmu něco jiného. Nebo nějaký věci vyhazuj ven a já to tam prostě budu dávat. No, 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 třeba židli. A ne, plameňáka ne. Hej, pojď. Hazej. Počkej. Jo. Dobrý. Dobrý. Počítač, nebo co to je? Jaká? Jo, jo, počítač to je. Pojď tu televizi. To je moc velký, to nemůžu. No, tak něco křehkýho, já to chytím. No, to křehký, já to chytím. Fakt křehkýho? Já to chytím. To bych nemohla do všeho narážet, počkej. Pojď, Maki. Tak kdybych byla božrala. No. Chytej. A ne? Ha! To bylo moc daleko. Tak to mám vědět, že to bude daleko. Ještě jednou, pojď a myslí na mě. Ale já vždycky mířím na tebe. Skákej, Maki, skákej, to je jednodušší. A čím se skáče, o no, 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 přeskakuj ty věci. No, házej. A přeskočím. Aha, sama. Ty můžeš i takhle přeskočit. Aha, to je easy. To bylo trapný. Jo, to teda, no. Tak já tím pádem nějaký jako klíč. Ne, vyhodíme, víš co, vyhodíme. Ne, nech to, nech to. Dobře, tak ten gauč, no. Jo. Yeah. Tak šup, mám to, tak. A vyhodíme to i smaky. Nejdřív to televizi. Tutele. Ta, tam je. Blbě. Ne, otoč to. Už jsme to zase. Kurňa, otoč tu televizi. Furt ji chytáš blbě. A, už. Ježišmarja. Už je stejně rozbitá. Ale furt jakože jí chtějí, protože ona je taková jako blejskavá. Maki, nestůj tam tak blbě. Ale já s tím nemůžu chodit. Tak, dobrý, je to venku. Ah, bože. Takový chaos lidi. To je větší chaos, než jsme se stěhovali my dva spaky. Já bych to k tomu nepřirovnávala vůbec. Radši. Tak, otočí. Dobře, pardon, no. Tak. Dobrý. Ještě tohleto, pojď ještě tohleto vytáhnem. To vytáhneš sám, ne? Ne. Potřebuji pomoc. My to držíme dobře. No, hoď to, tak, paráda. Nevím, jestli to rádio mám vyhodit, ale to je jedno. Ne, nemáš. tohleto, jo. No tak, vyhoď to. Tak, dobrý. Já možná tam začnu dávat ty těžký jo, dávej to tam. Je. Kurňa. Rozbil si zahradního skřítka. Trpaslíka. Nebo trpaslíka. Pojď tady, postav. Tak. Dobrý. Televize. Tu tam otáhnu sám. Já se snažím s tím gaučem. Ježiš, a televize je vlastně zase. Já to tak debilní ovládání nechápu. Ta televize pojebaná tam už. No ty jsi tam dal. Ne, nemohl jsi tam dát. Ne. Prostě dáš ven. Dobrý, hele. Je tam, dobrý. Co tohleto? To nechtěj, to ale nechtěj. Dal jsem jim to tam. Ještě, ne, ten stolek, halo. No, stolek, vytáhni ho. Maki, já potřebuji se stolkem, on nejde tam moc. Tam taháš ještě lednic. Hodíme lednici i oknem. Jo. Dobře. Jako snažím se snít, ale nejde to. Tak, dobrý. Ale to stačí. Tak ještě. vem křehkou nějakou věc a no. Vyskoč v oknem. Jo, podělanej stůl tady. Uii. Dobrý. Tak, prosím tě, tady ten stolek, pojď mi pojď neřík tu lednici. Ježišmarja, lednice. Lednice je přednější. Tak tam bles. Nevím, mě by fakt zajímalo, jak funguje to ovládání. To teda jako. Tak, tady, hele, stolek. Ne, tohoto, ne. Ten ne. Stolek snad, Maty, nemůžeš říct stolek? Dobrý. Já tam odnesu, ne. Postel, poděl. Je fakt těžká. Vidíhle, dobro, ne. Pojď, dobrý, pojď, tak. Dobrý, nech to. Podělá na tel. Já jdu pro tu poslední věc. Běž, poslední věc to je. Běž to vzít. Támhle to je to křehký. Maki, ale... Chodím jak vožralá. No právě. Máš vlast do těch dveří. Já jsem zavěl.
Nevadí! Proč, ale? Já si proto dojdu. Znova jsem si spletla tlačítko. Ale jako co si budem, jako ještě máme, máš na to minutu a půl na to, abys to dala. Jo, v pohodě. Minutu už jenom, pardon. No. Teď si už to tlačítko nespletu. Já si spletla tlačítko, no. Ale a teď, teďko, ty seš vevnitř, zavřelo ti to, takže ty podle mě teďko pojedeš. No a mě řekni, kdo teda bude řídit. No ty budeš řídit, jako. Jakýž ty, no teďka kdo řídí. A ty jsou tam oba. Zajímavý. Bože. Ok, bonusy jsme žádný nedali, protože tam bylo třeba bonus, jako aby jsme nic nezničili, takže nic, no. Prej ryb. No dobrý, nevadí. Dobře, já myslím, že bychom mohli dát ještě poslední level. Chceš ještě, jo? Ještě jeden dáme. Ne. Ale jo, Maki, to dáme, věřím nám. On se mi nechce. Tak to bude hodně velký. Tak to ukončujem. Ne. To dáme. Počkej, auto? Nechceš mi říct, že to auto bude... Mě by spíš zajímalo, jak to auto se tam dostalo. No to taky, ale... Jestli budeme moci nastoupit do toho auta... Spíš ne. ...a vyjet s tím oknem, tak to bude fakt vtipný. Počkej. A, já jsem skočil do vody. taky. Ale musíš být zítra i tu věc, chápu. Balónek. Prostě kdo by nechtěl balónek, jenže potom ten balón se točí, no točí, kutálí. Ještě tam nahoru. Dobrý, ale taky fajn, takhle můžeš prostě takhle tady proskakovat. Ale jsou teda dost na prd ty schody tady. Hele, já to jako můžu házet odsud už. Můžeš no, vezmem tu postel. To bych se musel trefit, že jo. To mít takovýhle pokoj, ty kráso. Hezkej, viď? To bych celkem bral, počkej, já ti pomůžu. Hop. Dobrý, je to tam. Tak a ne, Maki, ne. To je jedno, tak spadni. Ale já to tím nemůžu, ty se musíš pustit. No. Já ti nepomůžu. Počkej, yeah. Ale ne. To zvládneš. Nehraj fotbal. Můžem. Dobrý. Ježišmarja, proč jsou otevřený obě dvě ty dvoje dveře? Maki, nechoď doprava. Pojď. Doprava, doleva, soráč lidi. No, ještě až do rohu. Do rohu, pojď Maki, do rohu. Nech to. Dobře, no. Já jdu pro ten balon podělanej. Ale je tam. Není. Zas tam není. Ten bude asi až poslední. Protože s tím bude sraný jak svin. Ok, lednice. Je. Tu bych tam hodil. Jo, zkusíme to. Já musím z druhé strany. Maki. Pusto. Ne, to nechci, já to tak chci hodit, to je jednodušší. Ale... Dobře no, tak Makina prostě ne, nechce. Já se to hlavně sám neodnesu, jo. Nechám to tady čus. Jste měl jenom prostě hodit na zem. Ale já to nemám, nemůžu hodit. Vždyť to už měl míst mimo tu... Jo, takhle myslíš, že máš prostě s tím spadnout. No jasný. A zatím to tady nechám. Pro mě, viď? Ne, to je úplně jedno. Když potoč... Já fakt tu televizi rád nemám. S tou televizí já je vždycky... Já ráda... nic. Ale... Ani blbej stůl. Ale... No, máš to ráda. Ještě ten balón furt. Co s tím autem, ale? Ježmara, nic autem, toho auta si nevšímej. Já si to chci všímat. Tady proskočím. Nice. Ještě ten debil, ne? Chyť to. Vem to, no. Hážu. Je to tam. Ježi, dobrý. To je fakt tak blbý. Vážně jsme oba dva najednou. Blbý ovládání. Oba dva najednou jsme prostě skočili přímo do toho. Neskočili, jsme tam hapali. Hapali, dobře no. Já jdu pro nějaký... Ježmarek, do kurba má truhlíky uprostřed baráku. Já nevím. Taky by mě to zajímalo, asi je to v Americe trendy. Jdu ti pomoct. Počkej, tak co chceš vzít první? No já potřebuju vzít ten gauč, protože tam to nedostanu. Už se chápem? Jak jsi to tam narvala? Nevím, už to samo. Ježiš, tak to takhle udělá a čus a běž, ne? Václave. Oh, začínáš mě srát.
Jdem. Vyhoď to oknem. To jsme se museli trefit. No. Já už to nehraju. Chyč to. Tak. Teď. Ho! Slava! No to je fakt. Chceš si pomoct? Ne, ty vole, budeš se na to koukat. No právě, co chtěl. No, slava. Tak jo, jo. Tohle už Maki. V životě nehraju. Čum na tohle. Pomoz mi. Prosím, co je tohleto za gauč? Nevím, nějaký sliskej. Nějaký had? Ježiš, co to je? Nevím, ale můžeš vyskočit nebo něco někam. Já myslím, že... Ne, nemůžu, pojď. Musíš to vzít z jiný strany, hele. Ježiš, Ty vole, tak no to pojď. V životě nehraju, Vašku. Pojď. Ježišmarja, jak to máme brát? Nevím, to je... Takhle, hele. Ne, tohle to nechci. Pusto. Tak. Šmatě. Tam se nedostaneš. Hajzlu. Ne, Vašku, to nehraj. Je lepší. To nejde. Dveř mama, to dáme. Debilník, truhlíky. Tady dveře. Pojď. Tudy půjdem. Šmate. Počkej. Já už to nehraju. Ale no tak. Ne, já už to nehraju. Pojď, hele. To už stejně nemá cenu. Proč ještě tím jsme v Silveru teprve? No už to nemá. Ty se tam nedostaneš. Pojďe. Já tomu věřím ještě. Už to nehraju. Ale no tak. Hele, místo máme. Pojď. Tak, beru a jdem. Tak, dobrý, vidíš, dali jsme to. No, to vidím teda. Ještě. Ještě. Dobrý. Dobrý. Ledničku nejdřív. Bože můj. Já nevím. Já už to nehraju. Ale no tak. Já už to nehraju. Proč? Že jsem do toho šla po druhý. Jak jako byla po druhý? Největší chyba mýho života. Ale no tak. Ne, žádný ale no tak. Ale tyhle ty křesla mě začínají srát, běž sem. Jo, aspoň něco. Tak, pojď, kaučík. Po Dobrý. Druhý to nehraju, teda po třetí už to nehraju. A... Lidi, ale no tak. Ne, fakt ne. Proč ne? Musíme Maki nějak přemluvit. Ne. Ale jo. Ne. Proč? Maki. Ne. Ach bože. Debilní křesla. Pojď tady z druhé strany pojď. Tak. Debilní stěhování. Ne, ten posraný... Ne! No, hodně štěstí, už si to tam dáváš. Ne. Jo. Hele, tady máme ještě pospodělaný stůl. To je, vidí, tam je tři zadky věcí. Jsi si nevšim, že máme teprve 13 z 22. Jo no. Tak. Dobre. Dobrý. No tak. Jo, lepší. Tak, hodíme to tam. Jebat, stejně tam musíme jít. Ale víš, o to je lepší to tam hodit, že to je na tom, víš? Pojďme nějakým pomoct tím. Protože takhle to, tam, prostě nedáme. No tak to tam nedáme, tak to prohrajem. Pojď. Nepouštěj to. Pojď, tak. Ty ten stůl ne, nebo... Ne, ten stůl nevezmeš. Pohovku. A to je úplně... nesmyslný, jak tam to máš dát. Já taky nevím, jak to tam máš dát, no. Já bych to prostě hodil na to, jebat. Ale vždyť s tím ani nemůžem házet. To je pravda, no. Tohle je zrovna... No už to nehraju, Vašku.
Rick, to ukončuj. Já fakt taky nevím, jak to udělat, no. No, to je konec. Ale no tak. Jak ale no tak? Musíš nám to... důvěřovat. Nám důvěřovat, protože tam ani nejde už dát. Tak to... dobře. Tak to budeme muset nějak asi přemístit nějak. Dobře. To jsem nečekal. Čum takových věcí se ti prostě do toho nemůže vejít. To si taky říkám, já taky nevím, jak to máme narvat. Já ti helpnout. Aha, no, tak Harry up, ještě máme minutu, no tak pokud ještě to... nemá cenu. Já to říkám už po začátku. Já jí zbiju. Ale koukám, že tady ten gauč by tam, prej si tam dá dát, jakože já sám ho tam můžu dát, protože tak já ho tam narvu, jo? Vlastně, jak to nezvládneš. Já se snažím. Ne, nejde to tam dát, jebu na to. 30 sekund to už nedáme, lidi. To už nemá cenu. No. To už nemá cenu. Já to říkám už od začátku, Vašku. Ježiš, tak pardon, že já se snažím, no. Vidíte, je to Vašková chyba. Já jí zbiju. Dostane na holou. Cože? To už nemá cenu, Vendor, ani už nemusíš chodit po těch schodech. Já jsem chtěl jít za tebou. Aha. A fláknout ti. Co? Bože můj, no lidi, OK, tak tohle ten level jsme teda nedali, tohle to teda jako fakt reálně nechápu, jak to máme dělat. Pokud to budeme dělat příště, tak bychom měli ten gauč nejdřív tam dát úplně až dozadu. Příště už ale nebude, takže nám lidi, to pokud tady bude 2000 lajků, tak Maky určitě natočíme další. Ne, nepůjde. Další. Proč ne? A proč jo? A proč ne? Se tady budu stresovat? Jo. Ne. Ale jo. Lidi, to bude všechno. Uvidíme se, když tak někdy příště a zatím čus. Čus.